Vítejte v Postřihíně. Hledáte moderní bydlení v novém rodinném domě se zahradou? Do 20 minut od Prahy. Za cenu bytu v hlavním městě? Dívejte se dále. Možná právě pro vás tu dnes máme moc pěkný, útulný rodinný dům. Z roku 2019. O dispozici 3+KK. Jedná se o řadovku, která je ovšem krajová a díky tomu má mnohem větší pozemek o velikosti sympatických 310 metrů čtverečních. Po vstupu do domu se dostaneme do prostorné chodby, kam se vejde i skříň pro uschování věcí. Hned vlevo je moderní koupelna s vanou i sprchou. Samostatná toaleta s pračkou je v komoře. Naproti najdeme dětský pokoj. A dále pokračujeme do obývacího pokoje s chytře umístěným kuchyňským koutem. Odsud se dostaneme do ložnice, jež je orientována do klidu. Z obýváku je přímý vstup na zahradu, kde je moc příjemná terasa a zahradní domek. Tento domek ovšem není jediným místem pro uložení vašich věcí. Pod střechou se totiž nachází prostorná půda. Přímo v Postřižíně se nachází restaurace, prodejna potravin a školka. Co se týče okolí Postřižína, klid a příroda jsou ideálním místem pro vycházky nebo například cyklistiku. No a veškerá občanská vybavenost je v místě, které znáš dobře ty, Karle, protože tam bydlíš. Ano, je to tak. V nedaleké, 1,5 km vzdálené Odolené Vodě najdete vše, co k životu budete potřebovat. Je tu penny market, pošta, zdravotní středisko, několik restaurací, sportovní hala, školky, základní škola a střední škola. A pokud by toto nestačilo, do 20 minut se autem dostanete k obchodnímu centru Letňany a zde už jen těžko najdete něco, co by vám mohlo chybět. Ze zkušenosti člověka, který tu 12 let žije, můžu říct, že se jedná o perfektní místo pro život v přírodě a se skvělou dostupností do Prahy, která vás bude bavit. Čili věříme, že si to tu zamilujete také. Zavolejte si o prohlídku a jeden z nás vám to tu mile rád ukáže. A mějte se moc fajn.